brzdí, takže vyndává mozek, klasicky. Nebrzdil jsem naplno teda. Ne, nebylo to naplno. S kódem UKAŠKÁRU máš 20% slevu na prověření na carvertical.cz. Nejezdi zbytečně na prohlídku bouračky nebo vytopený káry. S CarVertical zjistíš, jestli sedí nájezd kilometrů, nebo jestli tě majitel nelakuje stejně, jako to udělal se svým nárazníkem. Auto anebo motorku si můžeš ověřit jak na webu, tak i jednoduše přes aplikaci v telefonu. Čau, sleduješ další díl UKAŠKÁRU a se mnou je tady Pepa, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Čau. Přijde si nám krásný auto, Aston Martin, moc jich u nás nebylo a tady to je ještě ne úplně limited edition, je to... Edice, OK. Představíš mi, prosím? Je to Aston Martin Vantage F1 edice. Při příležitosti vstupu Aston Martinu jako značky na, pro Formuli 1, Mercedes jim povolil na pár závodech dělat safety car. Tak při té příležitosti udělali Aston Martin Vantage F1 a DBX F1 edici. Mercedes podepsal s Aston Martinem hlavní dodavatel pohonných jednotek a elektroniky do vozu. Tady to auto užívá motor z AMG, 4 litr biturbo, 510 koní. Pro F1 edici navýšili výkon na nějakých 536 koní, stejný krutící moment, 685 Nm. Těch edicí a limitek tady toho auta je asi víc. Mě by zajímaly ty rozdíly mezi klasickým a tady tím. Rozdíl mezi klasickým je především v designu, kdy se standardně dodává v zelený, matný nebo lesklý Aston Martin Racing Green. Pak si můžeš ještě vybrat bílou, taky lesklou nebo matnou, anebo černou, lesklou, matnou. A dodávají k tomu křídlo a doplňky, jako je karbonová střecha, karbonové doplňky zrcátek a bočních difuzorů. Jaká je pořizovací cena tohle auta? Tam záleží ještě na specifikaci, dají se tam měnit ještě brzdy z kovových na karbon keramiky, kdy tam ten příplatek, teď mě úplně neber za slovo, je někde kolem 20 000 euro. Od té doby, co já jsem to koupil, tak se třikrát zdražovalo, tak je dneska kolem, řeknu, 160 000 euro neto, bez daně. Kdo třeba požaduje od auta jako sportovnost a mít jako auto, který vydrží jezdit na okruhu, okresky jezdit, tak tohle to je jako volba. Pak když třeba... Ty jsi říkal, že to docela ale daily car, že se s tím dá jezdit jako furt. Jsou tam tři úrovně podvozku, od standardního sport přes sport plus až track, kde je to tvrdý úplně. To samý jako úroveň motoru, kdy se změní jako mapa v motoru, převodovka začne řadit jinak, tak to se dá všechno naladit. V momentě, kdy to jede v tom klasickém módu, půjčil bych to i svý mámě. Dají se do toho dodat ještě taky za příplatek karbonové skořepiny, ale seděl jsem v tom a nevím, jestli je to úplně jako můj šálek kávy, už je to moc tvrdý, ale když se s tím pak jede někam dál, tak už je to na úkor komfortu. A myslím si, že tyhle ty sedačky jako v pohodě. Tohle to jsou kola standardně na DB11, 20. Pro F1 edici jsou 21. Tady jsme obuli pneumatikama Goodyear, kdy mě požádali z Goodyearu, abych to otestoval. A za mě ta pneumatika funguje na to, co má dát zákazníkovi super. Hlučnost na dálnicích úplně snížená, víceméně ani necítíte jako nějaký nerovnosti, kor D1 je tím vyhlášená. Je to hodně komfortní. Že pohodlný sporták prostě. Jo, jo. Hele, a vzhledem k tomu, že je to F1 edice, tak má samozřejmě i nějaký právě badge, nebo něco takovýhle. Tady vidím 100% jeden. Ještě někde to bude, to je trademark od F1, kdy... To je originální logo, který nikdo nesmí používat, že jo, když to nemá schválené. Tak, tak. No a v interiéru máš víc věcí zajímavých. Ano. Otevřít. Jo, jo. Tady z téhle druhé strany je tam podepsaný jako na jediném autu Sebastian Vettel. Mistr světa, který jezdil sezónu. Jak myslíš na jediné auto?
Mně se podepsal přímo ve výrobě. Jestli někdo někoho, pana Fetla, jako poprosí, aby mu to podepsal post, tak může být podepsaný jako druhý, třetí auto, ale já to mám z fabriky podepsaný, nebo mám papír, že mi to podepsal oficiálně on ve výrobě. A není tam jenom on teda, jo? Je tam na druhé straně, je tam Lance Stroll. A to byla podmínka nebo ne? Byla to podmínka. Z toho. 2.48. Já jsem si jako, že tady... Se dlouho nadechuje, no. No, než se naplní turba. Ten launch control tomu asi jakoby chybí na tohleto, aby to vypálilo hned. Ale taky je tam ještě redukce toho e-diffu, kdy opravdu jakoby to nedává hned splná. Ten krouták udávaný plný je od 2000 do nějakých 5000. To bude lepší. 70, 80, 90, 100. Je to tam. To bylo celkem rychlý, no, jsem to odpočítal. Jako no. No, znovu napadne 2.01, tak to už je lepší. A znovu na 104.24. Hezký čísla. Nebrzdil jsem naplno teda. Ne, nebylo to naplno. Se tady i bavíme o té kooperaci s tím Mercedesem a tak dále, že je tam vlastně motor od Mercedesu. Ale přece jenom si musím trošku rejpnout. Je tam prostě plaketka, že to handmade in Great Britain. Tam není handmade ne, in Britain. Je tam inspected. Ne, inspected je potom od toho. Jo. Sedíme se? Handbuilt, jako to auto složej. To auto no. Složej. Ale třeba motory, co byly ve staré éře, atmosféry, se vyráběly v Německu v Kolon pod Cosworthem. A Aston Martin se tím nikdy netajil, airbagy tam byly z Volva. Jasně, tak to je normální. No, mě překvapila ta plaketka právě, no, jako a... Tam je to standard, který oni už si držejí víceméně 3 dekády. Ty auta, co si ještě držejí, to auto je ručně lakované. Interiér, co je potřeba zalakovat, tak je robot, ale exteriér, lak je ručně. Na tom si Aston Martin zakládá. Já mám takovou hlášku, když to prodávají, tak to dávají jako výhodu a když si pak na to stěžujete, tak se na to vymlouvají. Musíte brát jako v potaz, že je to ručně dělaný. Super. Lidská chyba. Jak to má Aston Martin do budoucna s motorama? Nevíš, jaká je jejich jako vize? Samozřejmě blíží se doba elektrická a tak dále. Tam si myslím, že Aston jako úplně neinklinuje k tomuhle. Co vím z nějaký komunikace s lidma přímo z fabriky, z Aston Martinu. Letos vlastně ukončili výrobu 12 válců. Labutí píseň bylo DBSO 770. 770 znamená 770 koní. Teď primárně na ty standardní modely budou používat výhradně jednotky od Mercedesu, ať už Black Series, anebo tuhle tu základní. Minulej týden bylo předvedení DB12, která používá 4 litr biturbo, 680 koní, 800 Nm. Předělali trošku předek, takže je to něco mezi DB11 a DBSem. Dali do toho nový komponenty, jako jsou světlomety, vevnitř kompletně nová přístrojovka, kompletně nový připojení k internetu, to, co jakoby těm starším chybělo, ale třeba zadek nechali úplně stejný jako DB11, takže za mě je to takový hodně povedený facelift. Takže myslíš, že pro osmiválcovou cestou nějak? Je tam ještě vize, kdy představili Valhalu, to je úplně hyperauto, který je osazený 3 litrem, plus je k tomu vlastně udělaný hybrid, má to v součtu i s těma elektromotorama, to má 1000 koní a myslím si, že budou vycházet z této platformy na nástupce DBSa, který ho nazvou, oni to střídají buď to DBS nebo Vanquish, takže doufám, že mu nechají to jméno, to Vanquish, a bude nástupce vlastně prémiového modelu, co bylo DBSO, tak bude Vanquish a tam to bude s něčím spojený. A myslím si, že si bude moct zákazník vybrat jakoby mezi hybridem a pak tou pohonou jednotkou, ale už bude vlastně jenom od Mercedesu 4-litrová
a tam ten výkon, to už by musel někdo povolenější od Mercedesu říct, kolik ten motor vydrží. No hele, to je taky dobrá otázka, zdravej se Estoňáci, asi jo, ne? Je vás málo. Jsme měli třeba jako v plánu dělat nějaký kluby a takové věci a ty lidi, je to specifická sorta jako zákazníků. Oni nepotřebují být nějakým způsobem výstřední, ale chtějí mít něco jedinečného. Ještě u starých Astonů, když si zapnu zapalování, tak tam vyjelo na přístrojovce Power, Beauty and Soul. Takže máš mít tu krásu, sílu a duši. A to si myslím, že od toho Astonu jako dostaneš. To auto jako takový ve okolních lidech nezbuzuje nějakou závist. Řekni mi, když si chceš koupit Aston Martin ještě v takovýhle jako limitce nebo edici teda jenom, tak čekáš? Potřebuješ být v nějaký kvótě nebo jak to je? Záleží, jaký model chceš a v jaký době se jako nacházíme, protože na některé modely je standardní čekací doba. Na limitky si musíš jakoby dopředu nahlásit, že to chceš a Aston Martin si vybírá spíš ze zákazníků, který už si Aston Martin koupili. F1 edice si můžeš normálně objednat, záleží na dodání, pokud je na to velký zájem, tak čekačka může být do jednoho roku. Já jsem tenhle ten vůz objednával na konci roku 2021, byl mi slíbený termín květen 2022, pak nějaké události, co se týče jako světových věcí, kdy se pozdrželi vlastně všem fabrikám dodávky dílů do výroby, tak jsem auto dostal v červenci se zpožděním. A tohle není asi tvůj jediný Aston, asi ani první Vantage, takže jaký byly auta předtím ještě od Astonu? Já tyhle ty auta servisuju a v roce 2017 jsem si pořídil DB9, 12 válec atmosféru, 450 koní, kdy jsem tohleto auto používal pro pučování zákazníkům, pro zážitky, kdy to jezdilo na různých těch platformách, co pučovat. Jaký to byl pocit, pučovat lidem takovýhle auto? Taky se mě na to ptali, ale já jsem víceméně... První důvod, proč jsem si kupoval DB9, bylo, že mý zákazníci měli problém s tím, že jim to opravuju, chválím Aston Martiny a sám ho nemám. Já jsem oponoval tím, že mám kamaráda, co opravuje letadla a taky si svoje nekoupil. Takže pak přišla nabídka od jednoho zákazníka, co už toho Astona nechtěl, chtěl se posunout někam dál. Takže jsem si splnil sen, že ho mám, uklidnil jsem zákazníky, že jsem si ho taky koupil, ale potřeboval jsem pro to auto práci, protože víceméně v sezóně já sedím každý den v nějakém Astonu. Takže já mám tenhle ten sen nebo tu touhu potom řídit Aston Martin jako splněnou a někdy, nemůžu říct, jako, že by mě to někdy štvalo, ale když nemusím, úplně když přijede auto do servisu, tak už ho ani neřídím. Ta moje první DB9 byla vysloveně pro biznis, takže jako náhradní vůz zákazníkům, když přijeli na servis. To je krásný náhradní vůz, teda musím říct. Jo. Standard byl pro Aston Martin Audina v automatu, 3 litr v kůži, takže to jsem splňoval. A jelikož nemůžu konkurovat nějakým mramorovým showroomům a těmhle těm věcem, tak jsem aspoň nabít jako DB9, že si můžou dojet na kafe a mezi tím my vám odservisujeme váš vůz. My jsme se i bavili, ty máš v Říčanech servis a tady vlastně není autorizovaný servis pro Astony. V roce 2012 skončila autorizace s zánikem společnosti Auto Exner, která měla ještě další dvě značky, Bentley a Lamborghini, které přišly pak po Porsche Smíchov a Astona nikdo nechtěl. Když jsem byl nucen odejít, tak jsem zkusil jako na vlastní pěst rozjet servis pro tuto značku. První rok, roka půl, to bylo takový, jakože tam nebyla úplně důvěra ke mně jako servisu, protože jsem byl jeden z řad jako zaniklého servisu. Ale po době, kdy jsem byl, přežil jsem ty dva roky, jak říkají ty podnikatele, že ty první dva roky, když přežiješ, tak už přežiješ všechno, tak se to postupně začalo zvedat, kdy i některý zákazníci mi řekli, že čekali na to, jestli to není jenom nějaký plácnutí do vody,
a jestli po roce nezaniknu a takové věci. No a teď mi řekni, oni ten Aston nechtěli podle mě z toho důvodu, že jich je málo včera. Tím, že musíte koupit franchízu a je tam hodně podmínek, které musíte splňovat, ať už jako nějaký finanční kredit, servis musí být na vašem pozemku, prostě je tam spoustu věcí, které musíte splňovat, musíte mít nějakou finanční historii a není to úplně rentabilní, co se týče, je to rizikový biznis a já jsem teda u jednání o autorizaci byl, protože jsem v letech 2019 měl nabídku od investora a byli jsme i ve fabrice jednat o tom. Oni po vás i chtějí, abyste to neměl jako jediný biznis. Takže nám třeba i dovolili, aby jsme měli vedle toho klasický servis, který bude teda oddělený jak v servisní zóně, tak třeba toho showroom. A takže jako tu autorizaci máš? Nemáš vlastně, to by musel být jako nějak tvůj i ten pozemek. A já mám splněný svůj cíl jeden, kdy můj business plán mi v Astonu odsouhlasili. Mm-hmm. Ale už jsme se nedohodli s investorem. Mm. Takže já jsem řekl, než abych jel vejtahem, tak půjdu po schodech. Teď tyhle ty nový auta můžu prodávat, můžu je i servisovat, s tím, že spolupracuju s dealerstvím v Aston Martin Vídeň. Čeká tě taky rada na závěr, co se týká řízení, servisu, čehokoliv ohledně aut. Takže co by si třeba jako lidem poradil, aby dělali, nedělali? Já říkám mým zákazníkům, volej jako spodní prádlo, nespolíhat se na nějaký long life. Cítit to s tím autem, takže když se jezdí nějaký pijánko, long life je vydržej 2 roky, když to máte v garáži, nepřemrzne ten volej nebo nedostává nějaký jako tyhle ty teplotní šoky, tak a najedete málo kilometrů, OK, ale já mám prostě limit těch 15 000 kilometrů u normálního auta, pak mám pár lidí, kteří opravdu s tím jezdí, že to má jako sportovní auto, většinou ty Vantage. A tam se jich taky ptám, jestli s tím jezdí jakoby naplno. A když jezdí naplno, tak 5-6 tisíc kilometrů. Hmm. Takže měňte volej a dodržujte servisní intervaly, jo? Tak, jo. OK, super, já ti děkuju za geniální projížďku a bej tebou, tak si to nechám, protože ten jeden Pepa musí zvítězit nad tím druhým. Tak tam je zase druhá stránka věci u toho prvního Pepy, který to prodá, tak koupí hned jinýho. Jo, takhle, to je pravda, no. Tak, OK, to beru. Tak pak doraš, jo, zase. Určitě.